Na zdar lidičkové. Tak, dneska začneme s takovýma dvěma videama. Které sice spolu nesouvisí, ale jsou dvě videa, o kterých bych chtěl něco málo říct. První video bylo z toho Václaváku, z té demonstrace ukrajinské, které tam dával, myslím, Patrik. Jako dobře, že to točí, lidi můžou vidět, můžou se podívat a tak. A jenomže, mě v tom videu zaujalo něco jiného. Já jsem to video skouknul, otevřel jsem si ho a dívám se na komentáře a tak. A jako vždycky, co tu chtějí, nemají tu co dělat a blábla a hnusní Ukrajinci a hajzli a běžte domů a podobně. A co se tu roztahují a proč tu demonstrují, všecko mají od nás zdarma a blábla prostě. Jo, jako je to pravda, o tom žádná, ale já chci teď se na to podívat z jiné stránky. Protože já zřejmě mám z hůry dáno takovéto moje 3D vidění, díky čemu můžu dělat sochy a podobné věci, ale díky tomu i mám tu schopnost takovou nějakou, že si všímám věci, které si normálně lidi nevšímají. Drobnosti, maličkosti, detaily a tak. Které mě prostě vždycky uhodí. Uhodí mě to do očí a vidím to, pamatuju si to. No, to jsou věci pro mnoha lidí nezajímavé a ani si je nevšimnou. Tak jsem se na to video podíval. A nedíval jsem se na to, co tam žvou nebo tak, to mě nezajímá. Já jsem si to kousíček po kousku posouval, zastavoval a hlavně jsem si všímal těch lidí. Co mi říkají jejich tváře, jejich postoje a vůbec jak se tam chovají a tak. Už se v lidech trošku vyznám. A dokážu tak trochu i odhadnout něco. Co mi toto video řeklo? Řeklo mi, že tato celá demonstrace Ukrajinců nemá s Ukrajincema absolutně nic společného. Toto prostě byla stejná akce, jako když dělali akce tam Milion úchylek anebo takové podobné, alebo předtím, než dělali ty sluníčka, vítejte uprchlíci a podobně. Toto bylo přesně to samé. Takže, jak bych to odhadnul, možná se v nějakých věcech spletu, to nevím, maličkostech, ale celkově celou tu akci, jak bych odhadnul. Poprvé, oni samozřejmě mají seznam alebo vědí, kde je velká část těch uprchlíků, jakože uprchlíků. A víme, že oni dostávají to svoje kapesné. A toto kapesné jim navýšili. Tím pádem oni si vyhledali tu správnou skupinku, takoví ti ukrajinští sluníčkáři v uvozovkách. Těmto slíbili samozřejmě, možná i zduplovali kapesné na tu jednu akci a řekli jim, tady budete řvát, tady ty hesla. Něco podobné, jak byla akce Výjdi ven, ty školáci, a viděli jste to, ty školáci spontánně vyšli v celé republice do ulic, ale všichni na jedné straně republiky i na druhé straně republiky všichni měli na vlas stejné hesla. No, a toto bylo něco podobné. Všichni uprchlíci, teda všichni ne, ale tam ti uprchlíci, co tam byli, ty Ukrajinci, všichni měli funglovky, vlajky, krásné,
proste funglovky, aj malé vlaječky, aj veľké vlaječky, všichni v tom razu, nápisy, transparenty. Ale tých žvovnu tam, tých tam byla jen tá skupinka. To byla tá skupinka, ktorá byla zaplacená nejvíc, tým dali nejvíc, to byl ten kompárs. Počítam, že to byl zase Fialův kompárs, stejne jak milión uchylek. Proste oni potrebovali nejaké takové video udelať, aby měli tu svoji propagandu proti Ruskou. Takže, nahnali tam tady tyto. No nahnali. Oni im slibili, když tam půjdete, jak to skončí, tak tady je tam a tam dostanete svoji odměnu. Takže tam šli. A ty ostatní, těm taky slibili, a možná, že im slibili, dostanete tisícovku, za to, že tam ty dvě hoďky postojíte, nebo tři, nebo jak to tam trvalo. Oni tam šli, protože na těch lidech to bylo krásně vidno. Když si to video pustíte a díváte se na ty ostatní lidi a podíváte se jim do tváře, tak to je přesně ten výraz. Stojíme tam dvojice, trojice, k sobě otočení, vůbec se nezajímají, co se tam děje, jak tam ti hulákají ty hesla. Prostě stojí tam, aby byli do počtu a čekají a v těch tvářích je vidno, jak si myslí, no už ať to skončí, ať mi dají ty peníze a ještě stihnu ten obchod, tam si chci něco nakoupit a tak. A toto bylo vidět v těch tvářích jejich. Pusťte si to video a podívejte se na ty tváře. Co tam stojí vzadu, jen tak jakoby nezúčastněně, ale musí tam být, aby dostali tu svoji odměnu. Prostě tyto lidi tam byli. Toto nebyl výmysel těch Ukrajinců. Toto byl výmysel, počítám někde režie, někde kolem Fialu a tady toho pěti slepence a těch válečných štváčů a podobně. Takže to byla ta celá demonstrace. Takže zbytečně je řvat, vy hajzli, táhněte domů, protože vy tu nemáte co dělat, my vás živíme. Jako proti tomu nic nemám, je to pravda. Ale chtěl jsem jen říct, že já jsem to viděl svým pohledem a můj pohled mi říká toto. Prostě zase akce našeho pětislepence zas udělat nějakou tu propagandu proti Ruskou. Něco takového. Na těch lidech to bylo krásně vidět. Krásně. Pokud šel potom dopředu s tou kamerou, jak to natáčel, tak tam se už dostal k té skupince a když se na ty podíváte, co to tam tak žvali nadšeně a zarputile, to byly ty tváře, když si najdete staré videa, těch sluníček, alebo milion uchylek z demonstrací z před roku nebo dvou, to jsou furt ty samé typy lidí. Mladí, hloupí, zblbnutí, zaplacení hlavně. Běžte tam zařvat, dostanete zaplaceno. Placený kompas. A je jedno, jestli je to kompas ukrajinský, nebo český, nebo moravský, slovenský, to je jedno. Prostě všude se tento kompas najde. Ten samý kompas, jak tam v Bratislavě si políhali před tu ambasádu, jakože pozabíjeni lidi, to je ten samý kompas, to samé. Akurát, že toto si našli kompárs mezi Ukrajinci. Ty se dají tak samo zaplatit a ti možná ještě ochotněji, protože za peníze, jak víme, tak Ukrajina je jedna z nejskorumpovanějších zemí, kde ta korupce vládne úplně nejvíc. Takže tam to určitě nebyl problém takový kompárs si najít. Takže toto byla celá akce. Nebyla to akce ukrajinských uprchlíků. A už vůbec ne spontánně. Byla to akce, víme koho, naplánovaná a přesně za jedným účelem. Udělat zase nějakou tu protiruskou propagandu. Nic jiného to nebylo. Žádné takové, že nějaké. To jste viděli fakt na těch lidech. Jak tam jen postávali a už jen čekali, dokonce jedna ještě s nákupem, jakým si tam
A už ať to skončí, už ať mi dají ty penízky, ešte stihnu nejaký ten Kaufland nebo něco. Nebo si koupím nejaký ten značkový sprej na vlasy, nebo ja nevím, jakou pičovinu. No, takže asi toto bych řekl, takto bych odhadl celou tu veľkou akci na Václaváku. Tak, a druhé video, to ste už väčšina určite videli. Mne to došlo určite minimálne 100-krát do správ od rôznych ľudí, pokud ne víckrát. Bylo ten policejní zásah. Taky to niekto dával, videl som to, nejdřív som to videl bez zvuku. Jsem se divil, že tam není zvuk, ale potom už konečně jsem to jednou náhodou natrefil na to a bylo to i se zvukem. Někdo to tam dával v takovém tom živém vstupu tež a taky říkal, podívejte se lidi, jak ty policajti, jak to gestapo a to, jak jednají s lidma, ale přitom sám řekne, nevím, co tomu předcházelo. Toto vám stačí, lidi? Nezastávám si ani policajtu. Určitě, pokud takto se chová policajt, tak to není v pořádku. Jo? Nezastávám si ani policajtu, ale ani toho kluka, co ho tam tak strkali do něho, ani toho si nezastávám. Protože nevím, co tomu předcházelo. Proto to ani nezdílím, ani to nijak nekomentuju, tak to, že bych to sdílel a protože už jsem viděl hned ty komentáře, lidi vám stačí takové to něco? Vy nepřemýšlíte, vám stačí dát prostě video bez toho, abych věděl, co tomu předcházelo. Já když jsem to slyšel, to zvukové, ze zvukem, tak hned ze startu ten kluk tam před těma dveřma řval takovým hlasem, no pokud neměl nějaké to promile, tak bych se tomu divil. A nevíme, co tomu předcházelo. A já silně pochybuju, že někdo přijde v klidu, zazvoní na policejní stanici a policajt vyběhne a hned s ním praští o zem. To ať mi nikdo neříká. Takže tomu něco předcházelo určitě. Je toto vytržené z kontextu a proto já to na Facebooku nezdílím. A nebudu hned jednostranně, jak to tam... Toto vám lidi stačí, že stačí takovéto něco dát? S popiskem podívejte, jak se chová policie. A už to začne jeden komentář za druhým. To je gestapo, hajzli svině a hento toto a vlastci zrádci a podobně. Co když byl ten kluk, já nevím, sfetovaný. Tam s tím vyběhla aj ta policajtka, hned za tím policajtem. Co když předtím tam, já nevím, poplival tu policajtku nebo ji nějak on do ní strčil. Víme? Nevíme. Protože mě to ze startu přišlo tak, jako že ten policajt se fakt vytočil, což by teda neměl, to uznávám, jako policajt by se měl umět chovat profesionálně. Měl samozřejmě hmaty, chvaty, může udělat, ale ne tímto způsobem, alebo ho případně prostě, pokud byl agresivní, mohl být klidně agresivní předtím. Víme to? Nevíme. Pokud mi někdo poví, já bych byl rád, kdyby mi někdo, ale popravdě řekl, jak to začalo všechno, co tomu předcházelo. A když už nemám něco takového, tak zkuste zajít, alebo to pošlete, já nevím, KTV nebo komu, ať se jdou zeptat, co tomu předcházelo, ať vyslechnou obě dvě strany. Je to tak jednoduché. Ono je lehce odsoudit jenom proto, že tam dá někdo takové video s tím popiskem, podívejte se, jak se chovají gestapáci.
a lidi se na to chytnou, na to, jak jsem o tom včera říkal, to je ta udička nenávisti. A to vám stačí, chytnete se na ten háček a už to jde. Já to nevím, jestli je to oprávněné nebo není. Nevím, co tomu předcházelo. Možná se ten policajt nechal strhnout. Jako taky je to člověk, který má emoce svoje a prostě už ho něco vytočilo, už ho ten kluk možná vytočil předtím, jak se choval, protože jedna věc už vám musí uhodit do očí. Tak, jak tam v tom videu ten mluvil do toho, podívejte se, on tam mirumilovně jde, zazvoní na policii, aby mu otevřeli, a policajt ani se nezeptá nic, jen prostě vyběhne ven a hned do něho strčí. Tak toto ať mi nikdo nevykládá. Já tomu prostě nevěřím. Toto vám nikdo nikde neudělá, žádný policajt, jen tak bezdůvodně. Protože na tu policejní stanici chodí x lidí denně a každý tam musí zazvonit. Si představte, že u vás někdo u branky zazvoní cizí člověk, vy nevíte, kdo to je, co chce, a vy vyběhnete z lopatou a jemu přes hubu. Taky to neuděláte. Takže lidi, než sdílíte něco takového, než to začnete šířit, tak přemýšlejte vždycky i takto. Já to neříkám jenom kvůli tomu konkrétnímu případu, ale tak všeobecně, protože toto je takový dost nešvar. Že stačí fakt úplně maličko a je to jasné hned. Tak, to je bylo všechno zatím k tomuto k těm videům. Vím. Co tu máme další? No a ještě se vrátím možná k tomu požáru trošku, takže je tam zase takové střídání. To je asi ta evropská solidarita a pomoc. Takže doletí letadlo z Itálie, jeden den odletí a kdo teď bude hasit? Tak doletí dva čmeláci ze Švédska. A to se fakt vyplatí. To je vidět ta mocná, toto se ukazuje ta mocná Evropa, ta solidarita, ta pomoc, jak všichni a toto, jak držíme soudržnost a tak. A máme problém z celé Evropy vůbec sehnat nějaké vrtulníky nebo letadla. Ale vidíte, je důležitější koupit ty stíhačky, protože už asi nemáme co dávat Ukrajincům, tak musíme koupit ty stíhačky, nějaké bez tak staré šroty americké, za miliardy a miliardy a miliardy. A to se fakt vyplatí. A taky je důležité, co Hamáček ještě koupil, ty stříkačky proti demonstrantům, to je důležitější. Tam, ať celé lesy vyhoří a všecko zhoří, tak ať tam ty musíte těm policajtům, nebo kdo to řídí, tam jim říct, ty stromy jsou demonstranti, pojďme cvičit s těma vodní děla a jdeme. To se vyplatí taky, že jo? Takže, asi tolik k tomu. Teďko, nás vyšla, viděl jsem zas takovou zprávičku, protože víme, že na Seznamu tam si musí furt, prostě každý den něco musí být to zlé Rusko. Tak zase bylo, že prej v Rusku už je nový program výchovy dětí a je tam špatné to, co se jim nelíbí, co jsem jenom kousiček si tak projel, že se jim nelíbí, že ty děti tam chtějí vychovávat poprvé k nějaké úctě, vlajce, k hymně a k prezidentovi. Oni si to samozřejmě přetočí, že prezidentovi, Putina, to bude Putinův ten nějaký klan nebo něco, takže toto všecko jenom kvůli Putinovi zlému. Ne, oni je vychovávají globálně, tak jako v celku, k úctě k prezidentovi, jako k hlavě státu, a taky k těm státním symbolům, jak jsme byli kdysi vychovávaní my. Prostě ty děcka by měly mít úctu k vlajce, k hymně, k tradicím svým a podobně.
Proste udržují si svoje tradice. A to je všechno. A toto se asi nelíbí. Takže je asi lepší, jak v té naše dokonalé demokracii, krásné, jak se mají vychovávat podle ní, podle naší bruselské této, podle toho bordelu, jak se mají vychovávat naše děti, že? Máme je ve školce začít učit, jak mají masturbovat. To je hodně důležité. Potom se mají rozhodovat ty děcka, jakého budou pohlaví, bo ty rodiče to asi neví, oni ho asi v životě ani nepřebalovali nebo nic. Oni neví, oni mu nedokážou říct, že si kluk nebo si holka. Ne, to děcko si musí vybrat. Ještě jsou další pohlavy. Tak těmto bych chtěl oznámit, že oni ty pohlavy jsou jenom dvě. Dvě. Víc jich není. Není. I když se na hlavu postavíte, i když se budete tvářit jako pračka nebo vysavač, furt budete jenom jedno nebo druhé pohlavy. Je to úplně jedno, na co se hrajete, na co si hrajete a jak se tváříte, jestli si dáte krabicu od banánu na hlavu a budete říkat, že jste pomerančovník. Je jedno, furt jste buď holka nebo kluk. I když si ten kluk toho lulana odstřihne, stejně to bude kluk furt. Ale bez lulana, no. A každý jeden, kdo tvrdí, že má nějaké třetí pohlaví, čtvrté, páté nebo padesáté, tak to není nic jiného, jenom psychická nemoc. Psychická nemoc. Buď je to psychická nemoc kluka nebo psychická nemoc holky. A nic víc to není. A můžete si hrát třeba na kamna. Je to úplně jedno, na co si hrajete. Prostě choroba je to. Hotovo. Finito. A takto my vychováváme děcka. A kromě toho místo chůvy, nebo když mamka nemůže, tak děcku zaobstará chůvu, živou člověka, která by ty děcka učila hodnotám a vysvětlovala jim všecko tak, jak se má. Případně jim četla pohádky pěkné, co se udělá místo toho. Místo toho se jim se posadí před televizí, kde jsou ty debilní programy pohádkové, ty kanály, což je hrůza, když jsem to náhodou viděl někde na návštěvě. A toto je něco strašné. To je něco jenom takové užvané a příběhy takové, že to už fakt, já nevím, já bych mohl z fleku jít do televize dělat pohádky. Protože takových scénářů, jak jsou v těch pohádkách, tak to takových vám vyseru do rána dva kýble. Jenom to tam řve a poskakuje něco neforemního, něco neidentifikovatelného a to jsou pohádky pro ty děcka. Takže toto vychovává naše děti. A když je necháme samotné u počítače, no co? To děcko si zapne třeba sporno. Oni se ho tam jenom zeptají, je vám 18? Ono klikne na to, ano je, i když je mu 12. Klikne na to, je a už je tam. A takto jsou děti chráněné. Na YouTube to samé, založí si kanál prostě. Tam se ho zeptají, je vám 18, nebo kolik vám je, on napíše, ano, je mi 25. V pohodě, můžeš se dívat na drasťárny, na jaké chceš, co jsou tam. A tímto se jen ukazuje, že to, jak vás chtějí chránit tu mravnost dětí a chránit děti, to YouTubeko, stejně tak, jak to porno nebo cokoliv jiného, tváří se jako, že chrání tu mravnost dětí, ne. Oni chrání sami sebe právně, protože tím, že toto děcko zmačkne, ano, je mi už 18, tak tím, jak kdyby podepsalo prohlášení a tím pádem jsou oni chráněni právně.
A o toto im ide. Oni vám serov na to, jestli se díva na to decko nebo dospělý. Na to vám serov. Nejaká mravní mi vychova deti, to im je úplne uprdele. Jenom sebe chráni, nic iného. A to je celé. A toto je výchova. A tá už je správna. Táto výchova je už tá správna, demokratická, liberální. To je správna výchova. Fakt, že jo. Dobře, to by bylo asi všechno dneska. Ešte se vrátim po delší době k Putinovi zase, protože už byl dlouho zdravý. A teď tam byla zase taková cipovina, že pri médiami světovými proběhla správička, protože Putin někde byl nafilmovaný naživo a na pravé straně si odháněl komára levou rukou. Prostě asi takto nějak udělal, což je normálně podle mě. A už se spekulovalo, že se jim zdala ta ruka druhá pravá jakože moc ochrnutá asi, jestli to není po nějaké mrtvici nebo tak něco. A nevadí, že v tom samém videu jen pár vteřin potom s tou pravou rukou normálně gestikuloval, tak to ukazoval nebo něco takto, to jim nevadilo. Ale předtím si odháněl komára levou rukou od pravé tváře. A pozor, už je po obrně. To jsou následky pro obrně nebo po nějaké mozkové příhodě nebo něco takového. Takže takto až klesají naše média, a nejen naše, ale světové, ty liberálně demokratické, že si prostě, já už nevím, jak to nazvat, ale toto se ukazuje, že už skončil i seriózní tisk a média. Už se změnili na bulvár a na poslušný a poplatný té, které vládě. Nic jiného to není. Prostě už žurnalistika jako taková, už může jít dělat žurnalistiku kdejaký debil. To už je jedno. Protože vymýšlet takové cipoviny, jakože Putin si odežene komára levou rukou od pravé tváře a už je po infarktu a mozkové příhodě a obrna a nevím jaké cipoviny, tak to už je fakt. To je hodně pod úroveň skutečného žurnalistu nebo nějakého média. Nuž, ale vidíte, takže tomu Putinovi se to bude vnucovat ta nějaká nemoc prostě furt musí něco vymyslet, tak. To bude asi všechno. Počasí si nám už trošičku umoudřilo. Už aj sluníčko vyleze občas, takže už je to fajné. Tak si toho užívejte a mějte hezký večer. A držte se. Pam, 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 pam. Změnili se straky, přichází dredy, za nimi květáky a jiné vředy. Kdákají ovečky, bučí slepičky, vzrušené prasátko, šoustá ovečky. Kovář dřevo kuje, blechy mají krovky, v mrazech si obujem teplé kšiltovky. Zajíc banán žvíká, z papíru je drát, hníje republika a tloustne demokrat. Hlava, nehlava, smíchá se v rase, zleva doprava, kde jaké prase. Hlava, nehlava, v telce v rozhlase, rozum se lámá, želé je v mase. Hlava, nehlava, ovečky pase, levná potrava,
šlapou po trase. Hlava, ne hlava, k sexu prodá se, s velmou ten spává růžové prase. Pam, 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 pam. Zbourá plot po otci, zámek odstraní, jen ať se nám v noci zloděj nezraní. U muziky v kleče tančí svoboda, písek tiše teče, sype se voda. Mozek barvy duhy, konfety zdaní, k čemu jsou nám pluhy, v lásce se zbraní. Pro názory urny, sláva pro lumpy, a staré čisté studny již páchnou od žumpy. Hlava, nehlava, smíchá se v rase, zleva doprava, kde jaké prase. Hlava, nehlava, v telce v rozhlase, rozum se lává, želé je v mase. Hlava, nehlava, ovečky pase, levná potrava, šlapou po trase. Hlava, nehlava, k sexu prodá se, s velboudem spává růžové prase. Pam, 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 pam. Řve kompars v ulicích, v dětských hlavách bludy a fráze znějící za prachy a z nudy. Žumpa plány spřádá, stádo vedou voli, když vůl nemá stáda, zavolá ven školy. S rajchovní škodovkou zrychleně couváme a Ježíšek s vodkou ztrácí se v islámě. V zrcadle nespatříš klamstvo na míru, jen tupě zíráš přes mříž na ples upíru. Hlava, nehlava, smíchá se v rase, zleva doprava, kde jaké prase. Hlava, nehlava, v telce v rozhlase, rozum se lává, želé je v mase. Hlava, nehlava, ovečky pase, levná potrava, šlapou po trase. Hlava, nehlava, k sexu prodá se, s velboudem spává růžové prase. Hlava!